Co si dáš? Rodinovskýho bejka, ne? Teď koupil Kodak, nebyl 14 mega. No, tak míchaný salát bez barbecue. Jo. No. A to barbecue je jenom maso? Ale jo, já myslím, že když to udělají na schodách, tak to... Ale já bych dal do rodinu a do kravína, hele. To taky máme v novýho. Ty už prý Honzo neděláš v tom rezistí, jo? Honzo, ty už prý neděláš v tom rezistí. Ty už prý neděláš tam to maso, jo, někde. Já nevím. Starý? To je druhá, vole. No, tak se otočí kamera. Kurva, ten sám baje mimo místo úplně. Jeden salát caprese. A co si dáš, kapra? Mozzarella. No to je... Míchaný zeleniny salát se snídem. Tak, Šopak je... Kde to plave, že jo? Caprese salát, mozzarella s bazálkou. Mozzarella. A ježiš, to už je namatej, má první velký pivo a už se kyndá. Nemáš pája. Hele, řezníku, vole. Kde je řezník? Bejk je tady kdo, ale To máš ještě 3 dorty. bude moc pěkný. To nevím, já jsem ní nebyl. Máte dorty hotový, Hanka? Chlapský výraz. No, jenom aby jsme mohli přijít, víš, se ptáme. Já nevím, říkal, že až upeče koláče, že uvidí. Já nevím, co uvidí. Kdyby to chtěla vidět. To si hraje zase po bavu. Monika jí píše. Důležitější. Ne, vole, čekáš, že napíše Pavel. No tak to se například. Já jsem psal na spolužáky. Vy jste se na mě vysrali. Ten pan Šárka. Kdo by takový ksichtový furt stál taky. A nechcelo, ale... Proč bych tě ptal, když tě vidím každý den na rybárně? Já ho to mám. No, tak to jo. Stejně nám nic nedá, No potom. vždycky tátu bude, což je brát tam nebo co, já nevím. Jo, A už tady, je sám ale Pavle. vždycky tam přijede, To jo. potom. Já jsem tady ještě. Ale říkal jsi, že půjdeš. A běž. Co ti bude? Já tam dojdu. Co ti bude na To jsou počku? takový fotky takový. Proč? Já ještě nemám. Tam je jenom Monika. No to není pravda, tak jsem já. Možná. Pavel tam je v drezu. To jsme vyhráli, to jsme byli první na mistrovství světa. To bylo v květnu, když jsme vyhráli. Jsme chodili v drezu. Tam jsem nebyl. Tam jsem nebyl. Kde jste chodila po Já jsem přines dres reprezentační. Jsme jezdili potom, na přechodech jsme řvali mistři, báby koukali, jak tam... Pak to vidět. Běž to mě projít. Už máš jedno malý, jedno velký. Pamatuju, to byl... Ne, Pěkně. Dokud tě vidět. Natoč tady pana učitele. Tady. Pana učitele natoč. To je doktor nějak. Ten nás měl na zeměpis. Já jsem seděl vepředu. To je pravda, ale. Jenže v první měl 5 lidí, tady vládě, když máš 40 lidí, tak stíháš to. Takže? Ona kamenice velký. Tady jo, to je prdeli. To si hlej. To nejde. To je pravda. To nejde, prostě můžu dávat.